vás vítám u dalšího videa ze Steel of Brainrot. Ukážu vám, co jsem získal v sobotním updateu, a co jsem dneska vytradil. Vytradil jsem dneska 2 Brainroty. Jeden z nich je můj fakt neoblíbenější Brainrot. Ale jestli chtěli trade, tak mi řekněte. Zkusím ty komentáře opravit, furt jsem na to nepřišel, zkusím jako to opravit, no. Jak si říkáte, je nová trade mašina, přesl jsem to, bo se mi chce, aby boty skemy, víte co, na skemy a tak. Tady nic dole nemám, tady tež ne, bo všechno skončilo to. Toto jsem vytradil, toto jsem tež vytradil, špagety, tohle je prostě ten můj nejlepší Brainrot, to mám mega rád. A pak mám Spinny. Ten mi padl. Denně ze špagety tohle jsem měl větší jakoby radost, jak jsem ho vytradil, než ze Spinny. Jo. Ale to takhle se k sobě pasuje, ne? Secret Lucky Block a Secret Lucky Block, prostě. Jo. Beru trade pod Spinny a níž. Spinny je tady úplně vpravo. Nebo po Takoritu, nebo třeba, já nevím, ne. Pod La Grande beru. Zažij, jestli to třeba bude Los Burrito 120 milionů, OK. Los 25, taky může být třeba 100 milionů, OK, jo. Los Megakitos třeba 6-7. Ten 6-7 skončil s dalším 6-7 ve Fušce. A tak, no. No, pod La Grande, nebo nevím, prostě, co máte své lepšího, můžete se mu vytradit. Když mi dáte něco fakt dobrého, třeba 134 milionů, můžu vám třeba dát Los XL, ale špagety tohle ty vždycky dávám když fakt dáváte třeba mega dobrou oferku. Jestli máte třeba nějakou OG, tak vám dám tuhle celou moji besku. Jestli mi dáte nějakou OG, jo? OG prostě je Skibidi, Mňau a Srebery, beru a dávám třeba Skibidi, to je 300 milionů, dávám Spinny k tomu vám dám Berku Infinity. Když to bude Mňau, zažij, jestli už to budu mít, ale tak vám dám, jestli záleží, no, ale když tak vám dám prostě něco dobrého, bo ještě prostě tak, no. Zkusím ty komentáře opravit. Můj skin je takový, nick máte tady, skin ještě jednou, má baseska, tady náhodou. Můžeme buď tady třeba dual machine nebo trade machine, jo. Bo jsem mi to dělal tu trade machine, bo hodně skimovali lidi, třeba youtubery nebo tak, hlavně Steak. Treno Struzzo Turbo 3000. To dám komušovi. Treno Struzzo Turbo 3000. No. Za chvilku můžu dát rabbit. Super mega dobré. A tak do, byste plně přežijete a tak do jak plně na nic, jakoby, no. A tak, no. A já vás zase tento maličký vlogísek končí. Třeba trady vám můžu natočit, můžu zkusit dát jednou borcovi. Tady s tímto borcem jsem to myslím vytradil úplně s tím nahoře. Zkusím s ním dát nějaký trade. Když tak se ho přijděte do friendu, jo? Jo, no, vidíte. Trochu, OK. Vidíte? Mega dobré věci mi dává. Můžu mu dát toto a nevím. Co byste mu dali vy? Já nevím, co bych mu ještě dal. Špagety tohle ty určitě ne, to ne, jakoby. Já nevím, co bych mu tak mohl dát, jo. Ale úplně nevím, no. OK. To už je takové, no, také dobré. Kdyby ten brez dal Los Mobilis, tak to jakoby beru. A já nic nemám dobrého, co bych mu mohl tak dát, jakoby. Nevím, co bych mu mohl dát, no.
no, pojď, ukaž se, co tam máš, co to máš? Kámo. Tak já to můžu dát takovou Trenos Turbo, kámo. Jako... To je... Jako říkám, wow, Farka je berko, nebudu. Já lidi, mám jeden tajný účet, musím vám to říct, a na tom účtě mám všechny OG, jo. Ale to fakt s nikým netradím, OG, s nikým to netradím. A kdybyste mi třeba dali Hydra Dragona, tak vám dám prostě tady toto celou bejsku. To má jako dobrý tradík. Ok, a teď to už fakt končí. Nebo počkat, nebo ještě, ale ten bez. Ok, opište si ho, bo vám fakt bude věřit. A přesný trady vám to hodně bude dávat. Nick a tento vlogí se video prostě končí. Ještě můj nick. Zkusíte ještě ty komentáře nějak udělat. A čau lidi a holky.